žírka. Pan Pons. Pan Bankéř už je tady? V salonu, prosím. Už hodinu mluví s pánem v kabinetu. Tak co, jak to tam vypadá? Trvá to už věčnost. No, no, takovému velmoži, jako je Brunner, by snad mohlo stačit i menší věno, ne? Vítám vás. S čím pak tak brzy? Jste vždycky roztomilá, drahá sestřenko. Tohle je ta věcička, o kterou mě žádala milostivá paní Matinka. Tak ji hned zavoláme. Příteli, modleme se, modleme se. Jestli to dnes nevíde, jsme ztracení. Že jsme jim sem toho Brunera vůbec hodili. Ale nejsou zrovna vděční. Dámy, nejlepší lože, co v divadle máme. Pátek. Přijdete k nám předtím na večeři? Přijďte. Velice roztomilé. No. Snad už se dočkáte, pane. Nehoráznost. Ale co? Není to tak draze zaplaceno? Hrabě a hraběnka Popinotovi. Ruku líbám, dámy. Pánové. Má drahá, jak se vám daří? Drahý pane hrabě. Vy k nám máte otevřené dveře kdykoliv. Divadlo je vždycky do kořán. Dámy od baletu už se těší. Přijdete na večeři v pátek? Pátek mám zadáno. Ve čtvrtek? Ve čtvrtek. Drahá sestřenice, přináším vám to, oč jste mě tak laskavě žádala. Už jsem docela zapomněla. Prosím. Ale jste nesmírně laskav. A co jsem dlužná za tuhle úplnost? Doufal jsem, že mi dovolíte, abych vám to nabídl. Je to vějíř Madame de Pompadour ze zámku Omej u Dré. Uchovalo se tam snad nejkrásnější táflování vůbec. Tam byly poklady, řezby ve dřevě. Ale bratránku, nejste tak bohatý, abyste mi mohli něco kupovat. No, nechtěla byste ten vějíř, drahá sestřenice, kdyby z toho měla doopravdy platit. Maloval ho sám Antoine Watteau. Ale buďte klidná, nezaplatil jsem ani setinu toho, co by to mělo stát skutečně. Pak tedy obchodníci, u kterých kupujete, jsou asi hrozně hloupí, když ne, vám... v tomto městě nejsou hloupí obchodníci. Pak vy jste tedy úžasně chytrý. Má drahá sestřenko, jsem natolik chytrý, abych poznal Watteaua, i když to unikne samotnému obchodníkovi. Ale především jsem se chtěl zavděčit vaší drahé matince, že mne tak laskavě a tak často zve k vašemu stolu. A řekněte mi, jak víte, že je to od... jak se to říkal? Antoine Watteau, sestřince, jeden z největších a nejdražších francouzských malířů 18. století. Nevidíte, prosím, podpis? Jak je to lehce uděláno? Uděláte líp, když to prodáte a peníze si uložíte. Je čas, aby to, co sloužilo neřesti, bylo už v rukou cnosti. Bylo třeba celého století, než k tomu zázraku došlo. Tak dobře, když jinak nedáte, Cecílie, andílku, prosím tě, dohlední na Magdalenu, aby dala tady bratranci něco na talířek, aby nám tu zatím chudáček neumřel hlady. Jsem rád, pane, že ani vy, ani já jsme se doposud nezavázali. Pane, vy z výhody mé dcery děláte chybu?
Nepochybujte, pane, o mé upřímnosti. Jestliže znáte chudou dívku z počestné nemajetné rodiny, dobře vychovanou dívku s povahou, která by se mi mohla líbit, tedy se s ní ožením. Teď se ale poroučím. Odmítl pod záminko, že prý bohatí jedináčkové bývají rozmazlení. Co? Tak co stojíte, proč? Vy jste ho přivedl, vy jste jí zabil. Proč nic neděláte, Cecilio Andílku? Pane! Ale já už mám rozumím. Vy jste si tohle všechno vymyslel, abyste se nám pomstil. Ale... Mám vám připomenout za co? Za chudobu, pane. Za vaši vlastní chudobu, za směšné postavení, které u nás máte, protože vy jste zkrachovala existence, pane. Kapelník bulvárního divadýlka, ano, a skladatel, o kterého už 20 let nikdo nestojí, tak je to, pane. Proto jste to udělali, je to závist. Závist. Vy jste, to je závist. A nebudeme nikdy doma. Pán ani já, kdyby se tenhle člověk ještě někdy ohlásil. Je to závist. Magdaléno, kam jdeme, honem, skladatele. Dobrý den. Ty jsi, Bote. Pan Pons už se vrátil. Kdyby si viděl, jak vypadá. Já se tam musím jít nahoru kouknout, co se tomu drahému pánovi stalo. Jak jsem vám povídala, je to pravda. Sloužila u něho 9 let a všechno jí odkázal. No, Vida, to se nám teda stát nemůže, že jo? Na nás v závěti nikdo nevzpomene. A přitom jsme užitečnější než služka. Hlídáme jim dům, svěřují nám peníze, ale jedná se s náma jako se psama. Všechno záleží na štěstí. No, řekl bys tohleto? To už je třetí případ ve čtvrti. Řekl bys to? Posaďte se. Obyčejná služka a dostane majetek po zemřelým pánovi. No. Já kdybych byla nechala domovnictví tady dle mýmu a šla někam za kuchařku, tak jsme mohli mít dávno už nejmín 30 000. A co bych měla paní říkat já? Vy si aspoň přivyděláte. Máte svý 2 pány, dobře jíte, oblíkaný jste, zkrátka máte všude úctu. Ale co já? Tak to teda jo. Od nikoho nic nemáme, dlužný nejsme nikomu ani halíř a nemáme ani poskvrnku. Jenomže peníze mi tady utíkají, to je to. A co vaši páni? A co mý páni? No, mý páni jsou sice hodný, ale chudý, jak kostelní myš. Pane Cipos! Pane Cipos! On tady bude večer. On, můj dobrý Pons, tady bude večeřet. No, já tady zrovna vařím. Ano, tak to. Ne, to ne. To ne? Můj dobrý Pons má rád dobré věci. Tak to teda ne. Ne, to ne. Víte, vy půjdete vedle k modrý cifernik a koupíte takovou, ale velikou večeřičku, jako lukucké chody. Lukus hod, telicí fleš, dobrá ryba, kamamber und eine flasche Bordeaux. Bordeaux? Pánové. Už je prostřeno.
potom přijde telecí, ale opravdu báječný telecí. Přijde telecí s morkovejma knedlíčkama. Prosím vás, až to dáte na stůl, tak snad poznám, co to je. Ale... Teda doufám, že to bude poznání. Ne, ty můj dobrý pon. Vím, já... co chceš říct. Chtěl bys, abychom spolu jedli každý večer? Ne, já bych chtěl tak bohatý být, abych tě mohl každý den tak hostit. Každý. Bodeč, že za 3 franky bez vína, to já vám taky udělám fajn večeři. Já mám ještě připravený rejžovej nákyp s malinovou. Já vím, sami to poznáte. Teda, kdyby to nebylo ono, tak já jsem se pojistila. Pořádku. Pořádku. Tak ty teď tady budeš jíst každý den, tak? A já budu s tebou sbírat ty starošitný věcička. A pak už nikdy žádný čert nemít moc nad náši domácnosti. Tak. No, a já vám budu vařit, že vylížete talíře, až budou jako umytý. Já tady večeřím. Moc dobře, moc. Tak já to zítra zkusím zas. Takhle přece neudržej nohy nahoře. To vám spíš při skoku zůstanou v luftě. Promiňte. Děkuji. Není v pořádku. A to jen proto, že přišel o stolování? Ne, proto ne. Stýská se. Jemu chybí lidi. Lidi vše. No, nemá zábavu, nudí se. Ne, on nevidí do přátelství a lásky. Pane hrabě. Pane, to máte tak málo taktu, že zdravíte člověka spřízněného s rodinou, kterou jste tak hluboce urazil? My už se, pane, neznáme. Co je, ty můj ubohý přítel? Co? Nic. Pro dnešek děti končíme. No. V posledních dnech jste zažil nějaký prudký zármutek. Máte žloutenku. To vyžaduje pečlivé ošetření, klid a přísnou dietu. Děkuji. Není to nic vážného. Tak, prosím, pane doktore, tady prosím. Tak. Tak co, pane doktore, myslíte teda, že to nic není? Drahá paní, ten pán je prakticky mrtvý. Definitivně odsouzen. Ne proto, že mu vnikla žluč do krve, ale pro duševní skleslost. Ten člověk nemá zájem žít. A to není žádná naděje? Bylo by možné, že by se ještě zpamatoval. To by musel tu pryč, musel by cestovat. Hodně cestovat, musel by přijít na jiné myšlenky. Cestovat? Kdyby na to vzal, kdo by mu ty cesty platil, když nic nemá. Jak pak?
No, teď má jen svůj plat. Jsou ty věci tam v kabinetě. Tady v salonu, jak vidím, taky. To je nic. Tyhle krámy tady? Prosím vás, kdo by za to co dal za takový verky? Neříkal bych krámy ani verky. Co když by to zaplatilo pěkně velkou cestu? A teď je to pro zlost. Co to dá uklízení? Tři pokoje jsou toho tady. Prosím vás, kdo by to chtěl? Pane doktor, tady... drahý pane, myslíte, že to může mít nějakou cenu? Myslím. A jako větší cenu? Myslím, dost velkou, paní. Jistě budete pana Ponce ošetřovat vy. Ano, já. Mějte s ním trpělivost. Hlavní příznak nemoci bude podrážděnost. Mm-hmm. Neodmlouvejte mu. No, to ne. Tak. Všem se mu snažte vyhovit. Ano, to já, jo. To víte. Zítra se zastavím. Ano, pane doktore, nashledanou. Tak děkuji vám mnohokrát. Nashledanou. A to by byla novina. To by teda byla novina. Ty se, hečkej, ustrafíš a my všichni tři tady budeme žít jak v ráji. Tak, drahej pane, jak je? Špatně, paní, špatně. Ach, ten svět. Měl jsem se vzdát té vznešené společnosti. Zlomila mi vás a nevím ani proč. No jo, doktor mi řekl pravdu. Počkej. Můžete se uzdravit, ale jenom při dobrým ošetřování. A to se můžete spolehnout. Máte tady přítele, který vás má rád. No a teda nechci se chválit. Ženskou, která o vás bude pečovat jako matka o první dítě. Nejste na tom špatně a já vás ze všeho dostanu. I se Sibotem už jsem mluvila. To víte, chudák stará, co ten by si beze mě počal. Ale já jsem mu to všecko vysvětlila a my vás máme oba tak rádi, že je svolné, abych vás ošetřovala i v noci. No tak hezky utřeme se, tak. No a přikrejem. No musíte být hodnej, nesmíte se odkrejvat, jinak bych u vás přestala pečovat. Musíte mě ve všem poslouchat. Ne, on vás bude poslouchat. Ručím já vám za to, pane Cipol. A hlavně se nerozčilovat. To, protože ta nemoc už sama od sebe dost rozčiluje. To doktor říkal. Jo, no, tak. No jo. Pánbu na nás posílá bolesti. Trestá nás za naše hříchy. No. A vy taky jistě máte nějaký ten hříšek na svědomí, že jo? Určitě. Určitě máte. Jak pak byste neměli, jistě máte. Zaručeně máte děti. No, řekněte. Někdy v životě jste se zbláznil, trošku jste si pohrál. A máte teď někde plod svý lásky, který nemá co jíst, ani kde by hlavu složil. No jo, zatracený mužský. Chudáci ženský. Ale mě jakživ nikdo neměl rád. Ale... Jedině Šmuke. Prosím vás. Nepovídejte, šiši, co pak jste nějaký svatej? A ve 20 letech jste musel být docela hezký kluk? Byl jsem vždycky moc ošklivý. Jo, to říkáte tak ze skromnosti. Prosím vás, muzikant, člověk od divadla bude bez ženský. Vy ho rozčilujete, pane Cipo. Prosím vás, vymlčte, vy jste taky takovej, oba jste dva starý prostopášníci.
A že jste škaredej, no tak bože můj, na každý hrnec se najde poklička lidmýho cipota. Jaký měla ráda ta nejhezčí prodavačka z tržnice. No a to vy jste ještě mnohem hezčí než on. Tak se přiznejte, řekněte, že máte děti, no, že máte děti. A pánbu vás teďko trestá, že jste je opustil jako Abraham. No přiznejte se, že je to tak, řekněte. Ale nemám děti, jsem ne, sám. Ne, opravdu ne. A dejte mi pokoj. Ne, nemáte děti? Šmuke. Jo, ta pan Šmuke. Pan Šmuke má děti. Ne, co, já? No co, ne, co vy? Po vás tady taky nikdo nevostane, že jo? Vy dva jste se tady asi vylíhli jako houby po dešti. Pojďte, pojďte. Co děláte? Ježiši, co děláte? Vy chcete znásilnit nebohou ženskou? Ne, nechcete. Už takovej starej. Ach, vy jste chlopa. Prosím vás, řekněte radši, co říkal doktor. A když se mnou takhle zachází. No ale co? Co říkal ten doktor? Co říkal, to, že ten náš miláček předrahej ubohý by byl v nebezpečí smrti, kdyby neměl pořádný ošetření, ale naštěstí jsem tady já, i přes ty vaše surovosti. Ale no neposlouchejte, vy máte temperament, vy nestyno, jeden nestynata. No naštěstí už mě teďko necháte, že jo? Naštěstí pro vás, protože můj sipo, ten by každému zpřerážel kosti. Kdo by chtěl sáhnout na jeho čest? Moc pěkně ho ošetřujete. No vidíte už zase. Ale poslouchejte přece. Všechno, co mám, všechno bude vaše, když my ho zachráníme. Já chci, aby pan Ponc měl královský ošetřený. No to se samo sebou rozumí, drahej pane. A víte co? Vy se o nic nestarejte. Ano. Já a my si pomáme naštřený 2000, tak si je půjčte, no. Já už jsem stejně dlouho dávám ze svýho, že jo? Ponc! Ponc! To je srovna... Anděl, ta pane Cipo, ty musíš víc důvěraný. Myslíš? Ponc. Já už věřím jenom tobě, kamaráde. Kam pak vlastně šla? Ta prolék lékárna snad. Ty, prosím tě, otevři ty dveře do salonu. Chci vidět na sbírky, ano? Ať toho nechá! Co se to se mnou děje, prosím tě? Ach, bože. Víš ty strach? Mí to ty svý věcička, to je. Asi, tak. Ukáž. To je míšeň. Je to už doba, co sbírám ty věci. Začal jsem už vlastně v Římě, to mě bylo 20. A měl jsem se stát vážným skladatelem. Stálo to nejvíc peněz otce, ztratil jsem i dědictví po matce. A víš, když já mám rád krásu kolem sebe, nikdo si nepředstaví, co je to sběratelská vášeň. Představ si, můj drahej, že my máme asi o důchod postaráno. Vždyť ty, moji zlatý páni, mají asi majetek. Jestli pan Ponc umře, tak jsme boháči. Člověk nemá počítat s cizí smrtí. Koukej, chlapečku, mlč a nech mě u kormidla. Budeme mít domeček. A služku. Vždyť ty naši zlatý páni nemají žádný dědice. No a tak se ukázalo, že mý dva páni jsou asi bohatý.
Mně jde o dědictví. Já bych chtěla dneska slyšet velkou hru. A víte, panenko, co je to velká hra? No to nevím. Já na takový drahý věci jsem nikdy neměla, kde na to taky mám brát, ale dneska to potřebuju. Já vám dám 100 franků za velkou hru. Velkou hru, moje milá, nevykládám jen tak. To dělám jen bohatým a při velkých příležitostech. Vždycky mě to hrozně strhá a je to vůbec jako letět na sabat. No jo, ale teď vám říkám, že mi jde o všecko, o celou mou budoucnost. No budiš, přivedla jste mi už dost zákazníků, tak se pro vás odám duchu. Astarot, sem synáčku. A vy, slečno Kleopatro, pozor. Tu jsem. Sejete. Jménu všemocného Jehova volám já, služebnice jeho. Tebe peklo, pekelný oheň a všecka pekelná utrpení a muka. A vás, představení pekla, behemoté a leviatane. Vás, pekelné furie, alecto megero, persifono cerbere. Vás, pekelní souci, minus ectus radamandus. Vás, 4 pekelné řeky, Flegoton, Kokytus, Styx a Achron. Vás, 6 příčin všeho neštěstí, Acteus, Hagelésius, Ormémus, Cikas, Nikon, Himon. A vás všechny, kteří jste stvořeni ze 4 živlů, a ve vás nebo z vás žijí a vámi trvají. Slyšte slova z mých úst, která vás zavazují k službě zjevení. Nel, Nelion, Nelva, Ehelen. Podaří se vám to. Půjde vám přitom o život a budete jednat ošklivě, ale soustředíte síly. Budete silná ve chvíli, kdy vaši duši ovládne nejobávanější zbraň lidí přírodních. Tou zbraní je utkvělá myšlenka. A s touhle utkvělou myšlenkou se vám to podaří. Dědictví získáte. Později v smrtelných úzkostech toho budete litovat. A cena těch věcí? Nevím, na to se zeptejte starožitníka. Co pak? No, tu pan Šmuk mě vždycky tak poleká, když jde ráno do zkoušky. Oplakává vás, jako kdyby už jste byl po smrti. Tak, sedneme si, drahoušku. No, hezky. Hezky budeme pít. No, jen píte, musíte pít. Pan doktor Pulen měl pacienta, co umřel, jenom protože nepil. No, tak ještě, no.
Kdyby vy jste umřel, tak byste sebou stáhnul do hrobu i chudáka pana Šmukého. Vždyť ten ze žalu nejí a nepije. Už je tak hubené jako vy. A vy jste teda kost a kůže. A to jste v nejlepších rukách. Nezištnej. Vy, kdybyste umřel a něco mi odkázal, tak já bych si nedala pokoj, dokud bych nenašla vaše dědice. Neházejte sebou pořád, ležte. No, teď vy jste den ze dne žlutější a žlutější. To by člověk nevěřil, že je možný za tři neděle takhle sežloutnout, jak citrova. Ale počkejte. Kdo by po vás měl dědit, to je pan Šmuke, ten vás má rád. No řekněte, že vás má rád, že jo? Že ale ano, že má ten no, jediný. Má. Cože jediný a já ne? Já vás nemám ráda, co? Kdo to tam je? To nic. Otevřete. Co děláte, pane, musíte lehnout? Otevřete dveře. Co děláte, přece nemůžete vstávat. To se chcete zabít. Vy takhle se zabijete. Co je? Jděte do krámu, já přijdu za vám. Má tam tisíce, 100 000, jenom kdyby prodal. Pane Šumkovi, díky bohu, že jdete. To jsou věci. Náš drahý pan Ponc začíná bláznit. Utek mi z postele, úplně nahý, potom nemohl spát, no. Já jsem od těman. Co je? Pane Cipon. Doktor. Doktor. No, doktora. Nemůžu. Cibote. Cibote. Cibote, rychle pro doktora. Cibote. Ponc. Zatracený starošitnosti, zatracený, abych to všechno podpalil, zatracený. A co mi teď pošlem bez paní Cipo, co mi pošlem, když ona nemocná? Teď to všechno předstírá. Co? Co pak jí to věříš? Věříš jí nebo mě? Co ty jí nevěříš? Ne. Ona nám dává svoje úspora. To nedobře, Ponc, nedobře. Tak jim pomáhej. Jenom jim pomáhej. No komu co? Já? Těm, co tu chtějí krást, pomáhej. Co já? A tím to usnadí. Já? Ty jsi ale zlý. A ty hloupý. Ty jsi obr zlý. Šmuke. Neblázní. Šmuke. Nezlob se. Pojď sem. Nechtěl jsem ti ublížit. No. Ty za nic nemůžeš. No, to ta tvoje nemoc. Koukni tam. Jestli nic nechybí, prosím tě. Tam. Lež. Tak co? Co? Já to vám nic nechybí. A ty? Bolí, tohle bolí. Pane doktore, prosím vás. Ty to bolelo, a? Ne, já jsem jenom chtěla říct, že jsem těm svým drahým pánům půjčovala peníze. Teda já bych dala všecko, když jim něco chybí, ale zase uznejte, že bych potřebovala vědět, co pan Ponc se mnou zamýšlí. Kdyby se stal ten pát a on nedopouštěj pánbu umřel. Teda nedopouštěj pánbu opravdu, protože pečovat o ty bědné vyňátka tam nahoře, v tom je celý můj život. No ale chápejte, abych jako zase nebyla škodná. Tak jsem si myslela, kdyby byl pan doktor tak laskavej a s panem Poncem o mě promluvil. No já bych se s váma potom srovnala. No,
Zákon nedovoluje, aby lékař přijal odkaz od svého pacienta. Ne. Ne. A to je pitomej zákon. Hm. Já jsem, pane doktore... Já jsem se s váma vážně chtěla rozdělit. No taky svědomí nedovolí, abych nemocného rozčiloval a nemoc mu zhoršil. Ale to já mu říkám na plnou hubu, aby si dal věci do pořádku. Mám přítele. Dělal práva. Nejdřív měl nesnáze, lidi na venkově nerozumějí městským duchům. No jo, lumpové. No, tak ten přítel je teď tady ve městě. Ten se vás možná ujme. Paní Sibotová, jestli se nemýlím. Ano, pane, ano. Pulen se mi o vás zmínil. Prosím, posaďte se. Paní Sovážová! No. Nejsem pro nikoho doma. Tak sakra, to přece vím, ne? Moje stará chůva. Ta by vás mohla kojit ještě teď. Nože, paní, nevysvětlujte nic, všecko vím. Člověk, kterého mi doporučil můj jediný přítel, se může na mě spolehnout. Spolehnout, já vím. Já vím docela všecko. Nože, paní, přistupme k věci. Když jde o dědictví, je třeba vědět dvojí. Jestli to dědictví stojí vůbec za námahu a pak, kdo všecko jsou dědicové. Když je dědictví kořistí, jsou dědicové nepřátelé. Víte, že naším úhlavním nepřítelem bude člověk, který může posílat lidi na popraviště? Uklidněte se. Není nic divného nevědět, co znamená předseda soudní komory, ale měla jste vědět, že pan Ponc má jediného zákonného dědice a tím, že je pan předseda Camisso de Merville, i když jen v poboční linii, jistě také nevíte, že jeho dcera se začala stýkat s nejstarším synem hraběte Popinota, ano, bývalého ministra obchodu, jednoho z nejvlivnějších lidí v dnešní politice. Ale co je vůbec nejhorší, je to, že pan předseda má ženu. A kdybyste před tou ženou stala, vlasy by vám stávaly hrůzou na hlavě. Ta žena prý má manžela otočeného kolem prstu a říká se dokonce, že chce, aby se stal ministrem spravedlnosti. A to bych radši popadl pas a odjel do Ameriky. Já znám spravedlnost. Je lepší postavit se před nabité dělo. Ale když pan Ponc se všema příbuznýma rozházel, tak jaký pak dědici? Matko, dědit po někom, s kým jsem rozházený, to je to nejlepší. To je přímo rozkoš. Musím vás upozornit na všecko, co vám hrozí. Jsem povinen vás poučit. Poslyšte, jestli mám vymyslet správný plán, musel bych vidět věci, ze kterých se skládá pozůstalost a musel by je vidět hlavně jistý žid jménem Magus. Je prý to nejzkušenější odborník na starožitnosti. Eliáš Magus. Možná. Tak co? Vy je neznáte nikoho, kdo by nám ho přivedl? Toho Maguse? To uvidíme. Tak to co uvidíme? Tak jsem a nebo nejsem? Jsem a nebo? Nejsem vaším poradcem. Nebo byste radši slyšela o té gilotýně? Tak... A vy, pane, říkáte, že když se o všecko budete starat sám, takže svý dostanu a... Nebudu muset mít žádný strach? Vy nejste tak hloupá. Ano,
Ručím vám za 30 000 franků. Tak raďte, když jste poradce. Především je potřeba pozůstalost odhadnout. Ale rychle. Ten Magus je na to nejlepší. Bez něho se nedostaneme dál. Tak dobře, nějak to proveru. Bude to fuška, ale nějak ho tam propašuju. Tak služebnice, drahej pane. Služebnice. Mějte ke mně ale důvěru. Zdůrazněte, milostivé, že se jedná o dědictví. Obvykle vyřizují všechny své záležitosti v kanceláři, ale vím, jaké ohledy příslušejí choti pana předsedy, a proto jsem se rozhodl přijít osobně. Milostivá paní, prosím. Zmínil jste se o dědictví, pane? Ano, milostivá paní. O dědictví, které je pro vás ztraceno. Na dobro ztraceno, ale které pro vás zase dokážu získat. A není malé. No, mluvte, pane. Milostivá paní, dáma tak bystrá, jako vy jistě pochopí, proč budu hovořit nejdřív o sobě a o svém příteli. To je ta nejkratší cesta, která vede k pozůstalosti. Rád bych se stal smírčím soudcem, což je pro vás a pro pana předsedu jistě maličkost docílit, ale to není všechno, milostivá. Můj přítel touží být vedoucím lékařem v některé větší nemocnici. Račte prosím odpustit, že hovořím nejdřív o těchto obyčejných věcech. Pane, ve všem, co se týká vás, jste už od začátku neobyčejně jasný, ale z mého hlediska jste naprosto nesrozumitelný. Hned se blížím k cíli, milostivá. Já vím, že pan předseda se chystá kandidovat a že vaše slečna dcera je už dáma na vdávání a to obojí si žádá peníze. Už jenom dvě slova, milostivá. Pan předseda je jediným zákonným dědicem po panu Poncovi, který je teď vážně nemocen. Prosím. Ale je tu překážka a tou překážkou je přítel pana Ponce, jakýsi Němec Šomuke, v jehož prospěch má být závěť napsána. A bylo by přece nepříjemné neuplatňovat nárok, když máme právo na několik set tisíc franků. Jak chcete dokázat, aby závěť nebyla napsána ve prospěch toho Němce? Milostivá paní, ta věc vyžaduje advokáta, jako jsem já. Advokáta nerenomovaného a bez pověsti. Proto vidím ve službě, kterou vám chci prokázat, konec vlastní bídy a prospěch pro svého přítele. Můj přítel totiž právě ošetřuje našeho nemocného.
Podařili se vám ta věc vyřídit s úspěchem? Slibuji vám obě místa. Ale je pan Ponc opravdu tak těžce nemocen? No, co pak ten by se ještě sebral, kdyby u něho nebyla jedna domovnice, která ho sice nezabíjí arzenem, ne, tak milosrdná ona není, ale dělá něco mnohem horšího, milostivá paní. Ubíjí ho duševně. Tisíckrát za den ho rozčílí, takže mu nakonec musí stvrnout játr. To je ale netvor. Ano. Poslechněte, nechtěla bych ani milion za cenu nějaké bezohlednosti. Milostivá paní, pánové Šmuke i Ponc jsou naopak přesvědčeni, že ta žena je anděl. Poslali by pryč mého přítele, kdyby je požádal, aby poslali pryč ji. A co soudí váš přítel o stavu mého bratrance? Nejpozději za 6 týdnů se bude projednávat pozůstalost. Ubohý člověk. Dokazujete mi, že jste bystrý muž. Doufám, že jste schopen také upřímnosti, ale mluvte otevřeně. Nemohli bychom být já a můj manžel tou věcí nějak kompromitováni? Milostivá paní, nebyl bych vás přeci navštívil, kdybych si měl vyčítat, že jsem vás pošpinil třeba jen nepatrnou skvrnkovi. Můžete jednat. Tak to s váma není tak zlý. Já už jsem zdravá, tak jsem se přišla podívat. No, nemám zavolat notáře? Abyste si dal věci do pořádku. Každej tu po sobě musí nechat pořádek. No, co si chcete namlouvat? Jak myslíte, že to dlouho můžete vydržet? Tak co říkáte? Nemám dojít pro notáře? No, nemám někoho zavolat? Tak řekněte něco. Oh, pane Šmuke,
Já už je zlej a trocuje. Je, ale ona, ta potvora, mě tu zabíjí. Což? Potvor, tohle je má odměna. Já sem jdu po nemoci a tohle uslyším. A víte co? Vemte si ošetřovatelku. Pan Ponc mě vždycky nenáviděl. Vemte si ošetřovatelku, já tu končím. Pane Zipot, můj topný Ponc, mluví z cesty, vy ne potvora. To je jeho nemoc, potvora. Já toho mám pokrk. Co jsem tu nebyla, jste dlužní všude, kam se podíváte. Moje vlastní úspory došly a svý věci má ve frcu. Jaký ve frcu? Ach, můj bože, vás by taky měli vycpat. Tadyhle se podívejte a rychle to podepište. No, jste mi dlužný 5 000. Tři zabita za stravu a ty dva, co jsem vám půjčila. Tak, no a ještě počítejte, že budete něco potřebovat na tu ošetřovatelku. Paničiko, prosím vás, my špatný hospodáři, odpusťte nám, prosím vás, já to na koleno, prosím. Poslyšte, koťátko, můj Sibo je moc rozlobený, ale kdybych mu vrátila těch 5 000, co jste nám dlužný, tak by se možná udobřil, jenomže by to muselo být zítra, nic napla. Víte, co já bych udělala, bejt na vašem místě? Prodala bych tak 6-8 obrazů a pověsila bych tam ty, co jsou ve vašem pokoji, obraz jako obraz. A proč? By mohl přece slídit. No, to je pravda. No, potom všecko povíme, až bude dobře. No, ale já přece nemohu prodávat, co mi nepatří. No, tak to vás musím žalovat. No, počkejte. Ne, to si vyberte, buď a nebo. Tak vy nás žalujete. Prodejte obrazy. Dám 2 000 odměny za každý z těch 4 kousků. Dám to, když dokážete, abych je dostal za 40 000. Tak poslouchejte. Dáte 48 000, 45 bude mých a od Šmukého to koupíte za 3. A pak mám ještě jednu podmínku, že budete oba mlčet jako ryby. Hlavně před tím advokátem, co za chvilku přijde. A co já? Všechno je tam stejně cenné. No, Monistrol dostane obrazy taky 4. Bude je mít za 2. A zbytek těch 640 bude zase mej. Je to připraveno.
zapětují na to všechny své úspory. A celé věno dcery. A obrazy mají chyby. A musí se znovu napnout. Víc nemám. No tak dál. Nebo celý ten kšeft zruším. Advokát je tady. Šel nahoru. Lump. Přijde si o celou hodinu dřív. Buďte ke mně upřímnější. Kdy pak máte pány? No, pan Pons ten spí. Bral prášky. Hmm. A pan Šmuke šel do divadla. Milion. Ale ne pro mě. Nedal bych víc jak 800 tisíc. Nikdo neví, jak dlouho to zůstane na skladě. Napište mi 900 tisíc a postarám se o váš výdělek. Tam prý mají být další věci. Můžeme dál. Tam jsou veledíla, ale tady jsou poklady. Psst. Zloději. Zloději. Magus. Monistrol. Kde je tenhle pán? Tohle pána jsem nemohla vyhodit, ten přichází jménem vašich příbuzných. Ano, přišel jsem vám projevit jejich účast. Náhodou se dověděli, že jste nemocný a chtějí vám poskytnout pohostinství, abyste se u nich uzdravil. Tak, oni vás posílají. Dali vám sebou hned odhadce a dva najednou. Tak jen odhadujte. Jen odhadujte. Máte tu člověka, který to může i koupit. Je to desetinásobný milionář. Jděte pryč. Jděte pryč. Uklidněte se, lehněte, pane. Uklidněte se. Tak. Jsou pryč? Kdo? Ti lidé. Jaký lidi? Co máte? Vy jste viděl nějaký lidi? Víte, kam byste patřil? Do blázince. Podvádějí. Okrádají.
až Muky je dítě. Bych už asi umřel, viď? Vzali obrazy. 8 nejlepších. Všecko pro 5 000. Dojdeš pro notáře. Nemám už čas podat žalobu. Tebe ale musím chránit. Byl vždycky ten jedinej. Kdo mě tu měl rád. Závěr psali v noci, pak si brali prášky a teď spěj. Když to jen tak dělá, že spí. To by se musel budit každou hodinu. Bude na to zvyklý. Tisícovku. Špína jede lakomá. Člověk si přijde na svý, jenom když si to veme. Všecko už jste si vzala. Podvedla jste mě. No čím pak? Znáci nemyslíte, že se roztřesu před těma vašema pichlavejma očima? Žádný křiky, děvenko. Vedla jste tu domácnost a došlo ke krádeži. No tak koukejte, drahej pane, ty obrazy prodal pan Šmuke. Prodal je na rozkaz pana Ponce. Aby vůbec měli na živobytí. Komu? Magusovi? Magusovi a Monistrolovi. Zač? To nevím, na to se nepamatuju. Nahrabala jste si jistě dost, ale
Když budete rozumná, tak na to zapomenu. Dědicem závěti není, Šmuke. Nový dědic se bude ptát na všecky obrazy, s tím můžete počítat. Ano, má milá, praskne to. Ledaže závěť navždycky zmizí. Já věděla, že utřu hubu. Jo. A to je trestný, co tady po mně chce. Ty darebák. Budu smírčím soudcem. Budu smírčím soudcem. Tak opatrně. Dám to všechno rozštípat. V zájmu právoplatných dědiců žádnou škodu nepřipustím. Pan Ponce odkázal sbírku muzeu, a to s tím, aby muzeum vyplácelo doživotní rentu panu Šmukemu a nikomu jinému. Žádným dědicům. Sepisoval jsem to sám a vím, co v závěti stálo. Jen ten doklad nemáte, co? Závěť se najde. Pan Šmuke mi pomůže. Já nic nechci. Jde o váš životní důchod. Já chci klid. Máte na to půl hodiny. Nemůžete přece všechno zapečetit. Pan Šmuke je spolubydlící. Nájemní smlouva zní pouze na jméno zemřelého. Já půjdu pryč. Schopte se, nesmíte odejít. Naopak udělá moc dobře, když půjde. Dřív, než se soud začne ptát, co všechno tu zmizelo. Něco zmizelo? 8 obrazů. A pan Šmuke to moc dobře ví. Já půjdu. Máte kam? Já půjdu pryč. Jsem pořadatel pohřbu. Pan je syn, bratr nebo otec zesnulého? Já to všechno zamen. A ještě víc, já byl jeho přítel. Pán je dědicem. Dědicem to je mi Gancega. Kdo jsou příbuzní a přátelé? Tady oni, všechny věci. Oni nikdy mému dobrému Ponc neublížil. Ano, no, nádherné. Ano. Památka na bratrance. Ano, náš brat. Proč jste ho pouštěla? Omluvte mě, prosím. Přijdu hned. Račte, prosím. Co to má znamenat? Dávám a odkazuji zemi a státu umělecké předměty a obrazy, z kterých se skládá má sbírka. Bude-li odkaz přijat, vyměňuji si, že můj přítel Wilhelm Šmuka bude dostávat doživotní důchod 2400. To je originál závěti pana Ponce. Jak tomu mám rozumět, pane? Teprve v případě, že tento dokument zmizí, milostivá paní, si můžete podržet všechny tyto předměty. Ale dohoda zněla přece jasně. Vy a váš přítel budete jmenováni do svých úřadů, až když dědictví skutečně převezmu. To se stalo, milostivá. Ano, takže teď dostanete doporučení. Pošlu vám hned manžela. Tady opravdová vzácnost vějíř, který údajně... Promiňte, prosím. Promiňte. Škoda, že jsem vašeho pana bratrance už nepoznal. Ach, opravdu škoda, byl to zajímavý člověk, veselý, dobrosrdečný. A často i velice originální. Tuhle tu věc mi například
Viď, Cecílko, jednou přinesl s velice půvabnou poklonou. A směl bych jí slyšet? Ano. Je už na čase, co bývalo v rukou neřesti, bylo teď v rukou ctnosti. Často u nás večeřil. Jak ten nás miloval. A dovedli jsme asi, jak se zdá, vychutnat jeho ducha. Rád bych promluvil s panem de Merville. S drahou Cecílí jsem už hovořil. Děti, to je ale překvapení. Je ne? Děti, řekněte panu de Merville, že by s ním pan hrabě rád hovořil. Prosím, pane hrabě.